Naše další povídání o drahých kamenech se dotkne úžasného šutru. Moderního kamene, po kterém slintá skoro každý sběratel drahých kamenů. Tanzanit. Nezní to nádherně? Tanzánie, exotika, Afrika, tanzanit. A je to docela nový drahokam. Před pár desetiletími se vůbec o tanzanitu nic nevědělo. Našel ho prý nějaký, v Tanzánii samozřejmě, kde jinde, nějaký krejčí, indický myslím, který, prostě Tanzánie plná drahých kamenů, si myslel, že nalezl nádherný safír. No ale on to safír nebyl. Vzali od rukou vědci, gemologové a zjišťovali a dlouho se nevědělo, co to vlastně ten tanzanit je. Nakonec se ukázalo, že tanzanit je odrůdou zoisitu. Zoisit je ošklivý minerál. Ani ve sbírce ho nemám, protože se mně nelíbí, jsou to takový stébelnatý, hnědý, zelený, ošklivý fujtéblový krystaly. A představte si, v Tanzanii vytváří zoisit odrůdu, která je chrbově modrá. Je to nádherný kámen. A ta historie byla taková, že když se objevil, tak ty ceny byly astronomický. Všichni slavní herci, americký, hollywoodský, herečky si pořizovali tanzanit. Byl to obrovský hit. Pak se ale říkalo, že tanzanit je vyčerpaný, že naleziště už neexistují. A tamní režimy samozřejmě nedovolili vyvážet ty kameny. Takže bylo takový období propadový, kdy ty tanzanity nebyly a byly strašně drahý. No, ale pak začali kutat a začali hledat nový místa, kde se ty tanzanity nalézají. A najednou se opět, zaplať pán Bůh, tanzanity objevily. A z té doby, to je tak nějak 15-20 let, jsem si pořídil svůj první vzoreček, dva malé krystalky tanzanitu, za který jsem zaplatil tenkrát obrovské peníze. A můžeme se, myslím, že stály 5000, což bylo před těma lety, jako dneska 10x tolik. A můžeme se podívat na dva moje první tanzanity. Když jsem je získal, tak jsem skákal radostí, že byl jsem bez sebe. A samozřejmě tanzanity mají jednu zvláštní vlastnost. Tady mám další krystalky, které jsem pak si opatřil později. A můžeme se podívat na ten rozdíl barev. Tenhle ten veliký krystal je takový dohněda a není nic moc hezký. A tenhle ten vedle něj je krásně modrý. A je to způsobeno tím, že krystaly tanzanitu mají takzvaný dichroismus. To znamená, že když najdeme přírodní krystal, tak a podíváme se na něj a mají pěkně modrý, podíváme se zepředu úplně, tak je nádherně modrý. A otočíme o 90 stupňů a najednou je buď to zelená, nebo hnědej. A tato vlastnost se ztrácí tím, že se ten kámen dá do pece speciální a při vysoké teplotě se propálí, prostě projde hicem a ta jeho modrá chrpová barva se stabilizuje. A to se dělá u většiny tanzanitu, u většiny brusitelných kamenů. V dnešní době je tanzanit sběrateli velice vyhledávaný. Je to prostě taková raritka z Tanzánie, ale i gemologové, šperkaři využívají tento kámen. A když se podíváte, tak takovýhle malinký karátový kamínky stojí už pěknou pálku a je to vlastně, dá se říct, ten tanzanitek malinkatý. Když jsou veliký ty tanzanity, broušený, tak stojí horentní peníze. Já můžu říct, že sám jsem si pořídil pěkný tanzanit po těch letech sbírání až letos v roce 2013 na mineralogické burze v Míchově. To je obrovský Munich show, tomu taky říkají, mineralogický. Obrovská burza, která se nachází, myslím, že ve 4 hangárech letištních. A tam člověk chodí, a z celého světa tam chodí obchodníci. A já jsem si řekl to, že chci tanzanit. Protože tyhle dva malý prckové, to je přeci ostuda. Tolik let sbírám a mám takové malinkatý tanzanitky. No a tak jsem si něco našetřil a řekl jsem si, teď tam bouchnu peníze a koupím krásný kámen. Vybral jsem si jeden nádherný krystal, takhle veliký, u amerického obchodníka, který měl stánek jenom z tanzanity. Jeden krásnější než druhý, samozřejmě i veliký broušený kameny tam měl a hodně drahý. Jsem si vybral jeden a řekl jsem si, ten musím mít, ten si koupím. Tak jsem se zeptal, co stojí. Přišla taková sličná američanka, jeho podržtaška nebo sekretářka, nebo znáte to něco takového. Podívala se do svých zápisků a řekla 6 000 eur. No já jsem se malem pokaštanoval z toho,
A řekl jsem si, no tak, pane bože, tolik tady ani nemám. 6000 euro, víte, co to je peněz za jeden krystalek? Byl jsem zlomený vejpů, sběratel to tak většinou má, že když něco scháním a neseženu to, tak chodím, jsem nešťastný, nic je nebaví. A prohlížel jsem si dál celou tu výstavu s tím, že už tam tady nebude. A najednou tam byl nějaký maďarský sběratel, který prodával celou svou sbírku. A přesně ten samý krystalek, co mě nabízeli za 6000 eur Američani, měl. Jsem se ho zeptal, jak jsem si na to další 6000 eur, ale zeptám se, co stojí. A on mě řekl 700 eur. Zasvítili mi očička, protože to už jsem skoro měl a řekl jsem, no, to je drahý, 600 eur. Ono na těch bursách je třeba smlouvat a dá se smlouvat. No a tak jsem si koupil za 600 eur, za desetinu toho, svůj veliký krásný krystal tanzanitu. A když se podíváte, má nádhernou barvu, je to krystal, jak má být, a za tohle to se už sběratel stydět nemusí. A pořídil jsem si dva malý karátový tanzanitky k tomu a takhle to pak potom vypadá ve vitrince. Můžu říct, že věda kolem ceny tanzanitu a kolem celého tanzanitového problému je jednoduchá. Ty krystaly, které jsou určené pro nás, sběratele, jsou většinou popraskané. A ta brusitelná surovina, prostě když jsou ty šutry čivý a jsou hodný na broušení, je astronomická drahá. Astronomicky drahá. Proto většinou ty tanzanity brusitelný se brousí jednoduše, protože ten vybroušený kámen je dražší, než kdyby to koupil nějaký sběratel. I když můžu říct pro naši knížku, a udělám jí zase reklamu, drahé kameny naší země, jsem se snažil získat i dražší kameny, které já bohužel nemám ve svých sbírce, protože nejsem žádný boháč, tak jsem si půjčil jednoho kamaráda tanzanit a fotil jsem ho a ten byl za 500 000, byl to opravdu takhle krásně veliký čirej kámen, můžeme se na něj podívat, když jsem ho fotil, tak se mi klepaly ruce, kdyby mě to spadlo a rozbilo se, tak budu muset prodat manželku, děti, trabanta a všechno, co tady ještě by člověk našel, protože tolik peněz za jeden kámen je pro mě nemožný. Ale pokud člověk chodí po mineralogických burzách a chce se podívat, a chce si udělat radost, tak i takovýhle malinkatý tanzanitek si můžeme pořídit třeba za 1000 korun. A je to úžasný kámen, který vás může na srdci potěšit a nebude to stát tolika peněz. Drahé kameny jsou samozřejmě drahé. Taky tak se jmenují. A já jsem si půjčil pár ukázek tanzanitu od kamarádky Pěti, která má internetový obchod a živí se samozřejmě i prodejem kamenů. A tady třeba vidíme nádherný krystal tanzanitu, který právě není vypálený a je vidět, že má různý barvy, modrý, do zelená a že má ten dichroismus. A to se týče taky těch kamenů broušených. Třeba tady máme ukázku tanzanitu broušeného, který když s ním budeme hýbat, tak je tam zelená a není vůbec tak typicky modré jako všechny ty ostatní krásný broušený kameny. Můžeme se teď podívat na luxusní šutry, který samozřejmě jsem si taky zapůjčil, a to jsou mnoha karátové výbrusy. Jsou to kameny opravdu už za pár pořádných tisícovek a takovýto kameny se zasazují do zlata, diamanty se kolem nich samozřejmě zasazují a je to v dnešní době moderní drahý kámen, který často převyšuje cenu samotných safírů. Tanzanit má v sobě prostě nějaký magický kouslo, je to takový mystický kámen, když se na něj podíváme, a způsobuje, bacha na to, způsobuje zlatou horečku. Víte, jak byla zlatá horečka, všichni krumpáč, jdeme kopat zlato. Jo? A když se člověk zamiluje do tanzanitu, tak pak má horečku, se další a další. Mně se to stalo, já jsem si tím prošel, protože když jsem si koupil ten jeden krystal, tak bych nejradši koupil všechny, ale hold, peněženka už nestačí. Takže tanzanit je pro movitý, ale i pro nemovitý sběratele, který nemají tolik peněz. Je to radost mít takovýto drahý kámen, protože je to takový modrý poklad Afriky a myslím si, že v dnešní době sedí tanzanit na pomyslným trůnu drahých kamenů, protože diamanty, no dobře, těch je mraky, rubíny, těch je taky mraky, safíry, taky jsou, ale tanzanit je jenom jeden. Je to originál z Tanzanie a je to nádherný drahý kámen, o kterém se tolik neví, a když půjdete do zlatnictví a zeptáte se, jestli mají tanzanit, no to jsem zvědavý, co vám zlatník řekne. Možná v dnešní době i u nás v Čechách už nějaký ten tanzanitek seženete. Je to ale nádhera, je to radost.
a takový krásný Tanzanit vás může potěšit na dlouhý léta.